ani za starých časů se lidé neobešli bez znalosti fyzikálních zákonů. My vás zveme na cestu minulostí, kdy si kováři sami vyráběli hřebíky. Mouku na pagáčky si hospodyně brali z větrného mlýna a olej se lisoval z trnkových jader. Na pořadu Valašského muzea v přírodě s názvem Uměli Valaši fyziku si návštěvníci poslechnou nejen vyprávění o jednoduchých strojích a jejich principu. Spojení teorie s praktickými ukázkami přináší konkrétní odpovědi. Návštěvníci nahlédnou do kovářské dílny, které se říká Hamr. Práci kováře si tu mohou také sami vyzkoušet. Pro ty děti takovéto jednoduché výroba klínku, hřebíku, no a potřeba k tomu oheň, vyheň, uhlí, kovadlina, kladivo, no a takové drobné nářadí, jako je utínka, sekáč. Po fyzické námaze je potřeba si trochu odpočinout. Cestou k místnímu mlýnu minou návštěvníci stádo oveček a potěší oko pohledem na malebnou valašskou krajinu. Projdou kolem valchy, která se skrývá v další historické budově z Velkých Karlovic. Pak už se v programu návštěvníci podívají do starého mlýna. Za den se tu kdysi namlelo asi 20 pytlů obilí. Mlýn funguje tak, že hnací kolo přes hřídel pohání palečné kolo, které přes pastorek na hřídeli zase pohání mlýnský kámen. Mlýnské kameny jsou uvnitř dva, jsou ukryté v dřevěném lubu, to je kulatá bedna nahoře pod násypným košem. Probíhalo mletí tak, že obilí nasypali do násypného koše, pak tedy pustili vodu na hnací kolo, kámen se roztočil a jak mezi kameny dopadalo obilí, tak se to drtilo na mouku. V jizbě, kde bydlel mlynář s rodinou, vítá hosty paní Vanda Vrlová. Je známá tím, že má pro každého nejen vlídné slovo, ale často i pohoštění. Tentokrát jsou to pagáče ze surovin, které jsou namleté v místním větrném mlýně. Když návštěvníci chtějí, prozradí jim i recept. V teplé místnosti u pece se také lépe povídá o provozu domácnosti z doby dávno minulé. I tady museli Valaši využívat fyzikálních zákonů. Základem provozu domácnosti byl oheň a pec. Ale jsou tu i další stavby, které využívají fyzikálních zákonitostí. Tato pila byla postavená v roce 1782, stávala 2 kilometry nad naším mlýnem, taky ve Velkých Karlovicích. Říká se jí jednoška, to proto, že má pouze jeden pilní list nasazený v dřevěném rámu. Zatím si mohli návštěvníci muzea prohlížet budovy a stroje, které využívaly hlavně síly vody. Poslední zastávkou na procházce Mlýnskou dolinou je ale lisovna oleje z Brumova. Ta funguje na principu páky. Ne každý se s nadšením pustí do řešení zákonitostí přírodních jevů. Pokud si ale některé mechanismy doslova osaháte v praxi nebo je uvidíte i v historických souvislostech, cesta k poznání je jednodušší. Z programu Valašského muzea v přírodě si tak návštěvníci odnesou nejen dobrý pocit a nové znalosti, ale i připomínku schopností a zručnosti našich předků.